pondělí, Reddit, tradiční kombinace. Doufám, že se budeme dobře bavit. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás na Redditu, tedy na naší komunitní stránce, kde se rozhodně můžete dole v popisku taky připojit. Budu moc rád, když dáme pro tohle video alespoň 2000 lajků a moc se těším, na co zábavného se dneska podíváme. Respekt, OK. Ježíš, to je pěkný. Já si kluk, co byl na té jako rozcvičce, nebo ne rozcvičce, prostě co se za, před zápasem nastupuje s fotbalisty, <laughs> vzali kluci ze Slávy na lavičku. Jindra Trpišovský se za ním přišel pozdravit. Ježíš, tě, ale to je fakt jako pěkný. Že jsme ho nenechali tady s <spračanům> na pospas. <shakes> <shakes> Uh, ale jak to bylo fakt pěkné, to zase jako od slávistů, od hráčů, jako hezké, hezké gesto. Nevím, jestli tam vůbec může být ten kluk, jestli to není v rámci nějakých regulí třeba špatně, ale jako srdíčko slávistů, přestože ty emoce a nervy musely být těžké, když tam je ten boj o titul a ještě věděli, že Sparta to zvládla. Tak pěkný, fakt, krásný. Teda předpokládám, že to je z tohohle zápasu. Celý svět se klaní fanoušku West Hamu Knolismu, pardon za tu výslovnost, ubránil rodiny kladivářů před Ultrast AZ Alkmar. Já jsem to viděl to video a to je neskutečné, prostě tam nabíhá tak 50 týpků prostě a on stojí a... Predict UEFA Champions League with X. Jo takhle, které vajíčko se rozbije, tak prohrálo, jasný. To je náhodou dobrá predikce, ještě k tomu máte dobrou snídaní. A co to finále, jak mu vyjde? Ale, dobře, city. no tak, že bych vsadil podle vajíčkového předpovědění. No ať počítám, jak počítám, jedna, dvě. Víš co, Sašo, jdi do prdel. Prosím. Jdi <laughs> do <prde>. <laughs> <laughs> ta prohra Slovákům to hodně zkomplikovala. Fur mají naději, musí doufat, že Švýcaři teď porazí za tři body Lotyše, což není vůbec nereálné. Jsem zvědavý, no já bych samozřejmě Slovákům přál postup. Na druhou stranu ho trošku přeju i Lotyšům, protože jako mám rád, prostě, když ty domácí týmy hrají co nejdál, protože ta atmosféra při zápasech Lotyšska zněla v televizi hodně dobře. Oba dva z toho mohou vybojovat, uvidíme, komu se to podaří. To je prostě kam jsme to dojeli? Vidíš? <laughs> já už bych se nejradši na to vypedla. <laughs> Moje pocity byly velmi podobné, hlavně po první třetině. Ta druhá už byla o trošinku lepší, tam jsme nakonec kubalíkem snížili. Poslední třetina smrž, ale nevím, proč nám kluci museli ty vole připravit takové infarkty. <laughs> Uvidíme, jestli to Liverpool ještě dotáhne. Dobrý strašák teď koukat na derby Pražských Est, já který fandí Sunderlandu k postupu do Premier League. No Sunderland to nezvládl, nakonec to jeho bude hrát někdo z dvojice z Coventry Luton. Luton to podle mě nehrál nikdy Coventry, tak možná někdy před x lety, ne, jako fakt si to nevybavuju, že by tenhle klub hrál Premier League. No a když jsme se dostali k tomuhle, tak tady mám pro vás překvapení týdne. A to je pro mě, dámy a pánové, tenhle ten dvoj zápas Peterborou proti Sheffield Wednesday. Jakože cože bych to označil, jo. Ještě si to můžu otevřít toho pavouka. Je to vlastně o postup do druhé anglické ligy, ve kterém první zápas Peterborou vyhrálo 4-0. Reálně vyhráli 4-0 a v odvetě rupli 5-1 a prohráli na penalty. Jako, nechápeš. Já fakt jako nechápu, jak se tohle to mohlo stát. Je to fakt strašná haluz, Jako, i když se podíváte i na statistiky, tak prostě úplně totální válet ze strany Sheffield Wednesday. Ale že jako, ještě dali v 98. minutě na 4-0. pak dokonce ještě Gregory dal v prodloužení vlastní gol, kterým vlastně by postoupilo Peterborough a oni to ještě zvládli zvrátit a nakonec v penaltách uspěli do toho. Tohle jako asi největší překvápku prostě od divole Barcelona PSG ty vole, takováhle otočka. Což je... <laughs> Slovinci dostali. No, to je sice pravda, že ta poslední třetina, jako nebo ještě ten Kubalíkov gol z druhé, ale jako jinak ty vole, jsme se teda klepali těžce, těžce jsme se klepali, já bych to vůbec, vůbec takhle pozitivně nehodnotil, jako samozřejmě, pak jsme to už zvládli bez problémů, v té třetí třetině prostě jsme nastoupili, bylo to výborné, ale co mě potěšilo byl výkon včera proti Švýcarsku, ten byl fakt jako dobrý, tam byla ta druhá třetina byla hluší, ale pokud budeme hrát takhle, tak si myslím, že můžeme hrát na tomhle turnaji s kterýmkoliv mužstvem, ne že vyhrát, ale, ale hrát s ním rovnocenou party a pokud prohrajeme po takovém výsledku, tak prostě člověk jako bude smutný, ale nemůže Může říct, prostě jo, oni hráli špatně, nehráli, prostě hráli dobrý hokej. Goldman hodně Švýcary podržel, ne, že by u nás ne, ale byly tam fakt momenty, kdy měli Švýcaři velké štěstí, ten puk tam poskakoval na brankovišti. No, znáte to. Schrnutí včerejšího hracího dne. Pěkné zhrutí, pěkné. Jak se mu vysmáli. O kategorii blbecí dej asi vystaráno. No, já bych ji asi směřoval trošku někam jinam. Kategorie blbec týdne a pro mě ne až tak nešťastně pro moje Slovácko je Roman Valeš. Ale chápu to asi tak, že si myslel, že byl pískaný fal, proto si položil míč prostě na rozehrávku. No a Kuchta, který byl ve Vápně, tak si prostě přišel pro míč, Valeš ho trefil, penalta a samozřejmě Krejčí, ten je takový exekutor, že neměl problém to proměnit. Jako, ale takováhle chyba, to se už nějakou dobu pro, občas objevuje v takových těch sestřizích na YouTube, prostě různé ty chyby Golmanu. E, pamatuju si, že to nějaký výběh Golman takhle chytne míč, položí si ho na zem a přesně za ním takhle stojí útočník a pošle mu to rovnou do branky. Tak přesně to se stalo Romanu Valešovi. Nastartoval tím Spartu, která předtím prohrávala 0-1 a i tohle i asi pomůže k titulu. Oni, jako fakt upřímně, jako přiznejte to, máte fakt sakra štěstí. <laughs> Finále Ligy mistrů, Jo, nevím, ty, jak, jak, jsou tam rozložené ty cíly. Já si fakt upřímně myslím, že málo kdo fandí Manchester City, že prostě ten tým není úplně tak oblíbený. Já můžu říct za mě, že je mi to asi jako jedno v tenhle moment. Předpokládám, že to vyhraje City, prostě ta kvalita jejich je asi jinde než Interu a prostě si zatím strašně jdou, ale je to jeden zápas, může se stát cokoliv. A nemyslím si, že jenom proto, že třeba některé ty týmy byly vyřazené tímhle týmem, že budou fandit jemu, jo, jako fakt myslím. to nemyslím. Toto je ta nejvíc vyrovnaná skupina ve FIFA. LOL. lol všechny týmy 8 bodů, tak to je pěkný, ty jo. To je rozhodovalo jenom skoro čistě, to je vtipný. Itálie jedou bomby, finále ligy mistrů, finále Evropské ligy, finále konferenční ligy, italský fotbal je zpátky. To je dobrá statistika, no jenom aby z toho měli alespoň jednu trofej, že jo. <laughs> Oleg Mars volal jsem vedení Manchesteru United 6 měsíců předtím, než jsem do klubu nastoupil. Řekl jsem jim, že tady mám střelce, jednoho kluka, Haalanda, za 4 miliony eur, ale neposlechli mě. I think I forgot something, if you If you forgot, then it wasn't important. Yeah, you are right. A mým měsíce. Už jsme se o tom bavili s mým novým moderátorem a my měsíce obnovíme. Obnovíme ho od června, takže si můžete těšit. Ještě musím zařídit nějakou pěknou cenu pro vítěze, ale můžete se těšit na to, že mým měsíce se vrátí a budete mít zase na Redditu o co soutěžit. Jo, tohle s Aubameyangem jsem viděl, že on odehrál 8 minut za barcu a dostane tím pádem trofej, protože i byl součástí týmu, takže má první ligový titul v kariéře. Champions League Manchester City versus Inter. Uh, to se zvědavý, kdo dorazí dřív pro poklady. Já mám takové tušení, že tenhle Borec má trošku větší předpoklady, <laughs> co to <toto> jako je. <laughs> A blbcem týdne se stává, už jsme ho vyhlásili, ale Bayern si teda hodně uškodila. Možná budeme mít tyvo, po x letech konečně jiného čem, čempiona uh, v německé lize. Dortmund to má ve svých rukou. <laughs> Real Madrid v odvětě proti Manchesteru City. Jako nečekal jsem až takový valec. Upřímně fakt mě to překvapilo, jak silné si ty v tom zápase bylo, fakt jakože já vím, že mají prostě neuvěřitelnou sílu, ale že ani Real s nimi nedokáže jako v zásadě vzdorovat, jo? kdyby tam dali ten gol, jak myslím, že Kroos to byl, tak ta, třeba by to ještě mohlo být zajímavé, ale tak toto, fu. Sedorf, Ronaldo, Traore a Kinfenva, your friend. <laughs> no, jak každý známe trošku, tak my jsme tomu říkají kostíci trošku. Ale víte co, třeba takový crouch byl taky jako hubený, vysoký a kolik dával gólu, že jo. City ovládlo odvetu, no. Jako nejhorší, že ta mapa může být jako, kdyby to tohle bylo naopak, tak to může být i celkem real. <laughs> Propovení z minulého videa a nový Panic Company meme template. Ježíš, tak to je nice, je. <laughs> tak to doufám, že použije někdo. Grilliš really training in go for tomorrow game. No, tam už může chytat ty kdokoliv, že jo. Aktuálně na Slovensku, no. Ty oni mají takovouhle trofej, cože? To vypadá hodně šíleně, to vypadá ty vole, jak to logo z Kataru. <laughs> na jednu stranu to takového týmu tě je vždycky líto, když prostě to celou dobu tahá, vede to a potom se nechá prostě na konci pár nepovinným výsledkům a přeskočit. Prostě vys Arsenal, no, tam to bylo podobné. Sparta, Slavia, Olomouc, no bohužel ne, ty vole, uhráli u nás 2-2. Někomu na trofej stačí aj málo, tady jsem o tom mluvil. 8 minut, 1 trofej, 452 zápasů, 281 gólu, 3 zlaté kopečky, 1 hráč roku Premier League, 5 krát sestava roku Premier League, 7 hráč měsíce Premier League, 0 trofej. Chudák Harry. Takže Chelsea je poslední tým z Anglie, co vyhrál Champions League, co vyhrál Evropskou ligu. Co vyhrál, ligu, co vyhrál Super Cup, OK. No, uh, Mistrovství klubu. A taky poslední londýnský tým, co vyhrál Premier League tak to mi si samozřejmě uvědomuje, že jeden špatný rok nemusí znamenat, že je to špatný klub, že jo, to, to všichni víme. Akorát prostě se ti těžko kouše taková sezóna. Fakt, jo, fakt se ti to těžko kouše jako fanouškovi. Fanoušci Bernu po té, co Bern prohrál s Lipskem, ale uvědomí si, že pokud skončí druzí, mohou potkat Barcu v základní skupině. Jo, že on se Maria asi fakt velký fanoušek Arsenalu, tak ten to má teda těžce vyzdobené, mám kamaráda, co má auto polepené, ale že by do té míry to teda fakt ne. You can't defeat me by nobody can penalta v nastavení. No vidíte, teď nebyla v nastavení, byla nějaké 65. minutě nebo kolik, no vidíte to. no jo, no, to je prostě, když se nedaří, tak se odchází. No je to rok, co Slovácko ovládlo Molka, na to se mi samozřejmě krásně vzpomíná, ještě mít originální dres venci Jurečky s podpisem z toho zápasu, no tak to je krása. To zase jako to cením, takový nemám konečně se na mě štěstí usmálo finálně už dvě použitelné tocky ok, uu, uh, nice pěkně, pěkně tady si někdo popletl slovenskou vlajku aj, no tak chyvičky trošičku se stávají <laughs> máš těžké, když se to jmenu, když se jmenuje Slovenia, Slovákia to, jako, no, to není jednoduché dokonce v češtině to má vlastně ještě složitější ten člověk, protože tam je jenom jedno písmenko jinak <laughs> prohrát titul oh God, proti Manchester City. <laughs> Jednou, třikrát. <laughs> no, tak je zvyklý trošku, no, já to chápu, ale fakt to City je prostě mašina, no, to, to je strašně těžký. Fortuna je zklamala, budou muset Švýcaři troubit na popolách, ježíš, tak ale tohle je fakt vtip, že jsem neviděl. Není náhodou, že se Kuchta tak často prosazuje, pokud chcete dát gol, musíte dostat míč mezi tři tyče. Hey. Ludvo, no? ty vole, ty jsi hlava. No, jsem, Když mi máma řekne, ať se to na fotce usňuju já. <laughs> no tak Nica taky mohl být blbcem týdne, pravda, ten, ten, jako vůbec nepomohl, ale tak zase na druhou stranu on vychytal Pardubicím za jaro tolik bodů, že tady tohle prostě mu musíš odpustit. Did you know that Messi is half Italian? což je? Jeho matka je Argentiny. A... <těžící> oh, ne, a dost. <těží> Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní díl Redditu líbil. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte na palec nahoru. Dejte určitě i odběr tomuhle kanálu, pokud ještě neodebíráte můj fotbalový, někdy hokejový content, když teď máme to mistrovství světa. Mrkněte dolů do popisku, je tam odkaz třeba na sportfotbal, kde můžete s výborným slevovým kódem nakoupit fotbalové vybavení. Najděte tam můj druhý kanál Cage Dragon, kde se věnuju Harrymu Potrovi, anebo můj Instagram, kde často dávám nějaké věci ze zákulisí, mého života a také nějaké různé soutěže. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.